First blood. A škoda. Tohle byl největší bullshit ever. Ještě jsem s tebou hochu neskončil. Myslím, že se mi trefil do řiky. Double kill. Jsem ale vážně tvrdý. Víte ho? Kurva. Do hejzlu. Trefa. Opa, sebe. To jak dělá strk. Thank you.
M-ko s 15 ding. Ještě jsem s tebou hochu neskončil. Je zbiju. Ale já jsem ho střelil do sochy. Ježiš. Hamburger z hovna! Yeah. Ještě jsem s tebou ochu neskončil. Jejich čují mě o 3-6.
nemůžu? A do hajzlu. Je to retard? Ano, je to retard. Je to tu samo? Kuku! Jsi vysce, tak si vysce, ne, baťáčku. Nemáš vůbec žádný problém, vole, ovt... Skrej dále, skrej. Ale byl nice shot. Baťák má hodně velkou smůlu. Nemáš vůbec žádný problém, vole. O kurva. Och jo. Double kill. To ten ding, ty vole. Byl strašně uspěchaný, ty vole. Moc uspěchaný. Jsi majský lev.
skončil. What? Čistý potičel. Tady. Tady. Ní. Jak rychle mu to nabíjí do háje? No, že to jde typek full goldu. Full gold. First blood. Nemě, co jsi? Kde jsi? Jako lol. Jako dignout kometa? Problém. Takový papír? Prostě jak dinga? Na tej druhej strane to projebali. Nevím co to bylo. A jak ty ger? Jak? Kudy, proč a jak? Takový. No jsme se ten švěd jak ne. Perma spotlej, vole. To čo je, vole? 75. Mám dohled, ale prostě nespotneš, vole. Jasně.
Aha, oni už jsou jenom housky. Ach jo, ta 75, ale. Cože, co? No, zase nějaká fialová taktika na vylejzání kopců. Takový otravný hmyz tady po mně střílí. Jasně, dingnu Artinu. Už ne. Sranej tygr, vole. Ne, on nechcípne, on nechcípne. On prostě nechcípne. Není schopný prostě chcípnout, vole.
Double kill. Tohle další úzkaz. Bet ten ťak to tam docela podržel. Nechat. Ty vole, to plzdělo. To je tohle prostě nejvíc kokotina, vole.
Já to věděl. Jste to musí trefit ten zasraný barák. O kurva. Prosej trefit. Jak je klikán. Nemáš vůbec žádný problém, vole. First blood. Double kill. Jo. Yeah. OK teda. No, Tails. Tails.
Party. Prečo mají víc desítek? Prečo? Jasně, kempenej, všechno. Tak tohle byl rak největšího kalibru jako. Hodně jsem levej, jsem dost kolo. To druhý mistr na 90, ty vole. Jasně. To čo mě spotlo? Ty koko. Ale se ty kundo vypadlo, no. Už to jsou taky retardy vypatlaný, ty píčo. Je? Double kill. Double kill. Ach ja.
vole! Píčo, kurva. Jako já svítím! Jako do piči fakt svítím! To prostě sklopí, víš co. On prostě přežije, on přežije. Prostě. Prostě vole, on nás tu ukliká ještě. Ježíš, to byl ten Čech. Vy nás tu prostě vyklikal? Oh.
First blood. First blood. Jak se tam zjevilo to cédo, ne? Jsem volili? Oh yeah. Možnost. Double kill. Ty, ten grill je tam otočený. Já na ně nemůžu. Priťáka, tak možná jo. No teď by se gači hodil. No, se nebudu, máme tu cedu. No i když tenhle ten by ho mohl vzít. Nejsem si jistý. Kuk. To nechá radši trefit. Já to na něj nesklopím. Co je to tady za hnusnou To čo kurva bylo? Oh. Čo to do piče bylo toto? No to jste trefil do toho děla, ne? Ne to splašovají mě? Tu prostě vojebe ta E5-ka. Mentality. Ty vole, alien mi možná pomůže. Já zachráním můj ubohý život. Ne, tak je to stejný kocho. Ano. Rejné.
To je kokot. Mrdej tučňáka do ucha, ty buzno. Co? Já tady mohl kliknout, jo. Žádno. No aha. Tam stromku kempí. Aha. Really, hoši, plus. Tu retarda sem nechaj dojet. Jo, prokťáku, dík. Prostě ne, on se to nemusí trefit, nemusí. No jesen ma zajdy. Ptá se, že prostě klasika. No jedna vole, která to je ta zásobníková. Klikla protiáka. Jestli se to zvysoká nebojí, protože 140 je... debil. Pojeď, neboj se, bez tu nikdo nestojí. Double kill.
To nechá radši zabít, než aby počkal, že přebiju. Co, takže... Mě ho nikdo nespotne. Jak to schytal za mě, ne, tu housku. Já mám víc štěstí, než vole, prostě rozumu. Nejvíc. To jsem furt klikaj. Krakenwagen. Patriot je v píči, vole. Ne. Kam to letělo do piči? Gil. Má zhasnout. Konečně, vole. Konečně to začalo něco dělat. Tak je tam hečkuje, ne? No. Ten se to jako brutálně nebojí. Ty vole. Jak to může být tak retardovaný to dílo do piče? Strike leap.
No tu stále hečkuje. Co tu stále hej? Došli heč. Vole, on ho probil. Wow. Ten už začal taky nabíjet hečka. Monster kill. Bylo asi moc brzo. To je na to, oni mají samý metka do píče, vole. Drtí kol.
No největší miss shot, vole, ever prostě. To je krtek. Nevím, co tam je menší a pětka. Spotne se 62. Dobře s tou sirkou, Jaro. Čus, čus. First blood.
To je šmejt, ty vole. Zasranej zmrtvo. To má být dead, vole. Double kill. Hat-trick. Hat-trick. Ultra-kill. To čo? Myslím, že jsem jí trefil do řidi. No prdele, ale já jsem ho střelil do sakra. Ultra kill. Čo mě tu honí, vole?
First Blood. Double kill. Kvěláš. Ještě jsem s tebou ochu neskončil. Myslím, že jsem jí trefil do řiti. Vole. Double kill. Double kill. Double kill, double kill. Double kill. Ten týpek to šel jako ještě, nebo co s tím šel jako dělat?
kámo! Ten kokot se na mě otočí a dá mě hečkem, ne, vole. Double kill. Aha. Druhý na damage.
Hat-trick. A co radši ztratí v boji? First blood. Lol, mu čera týra vignoril.
first blood. To je zmrt, ty vole. Co je to tady za hnusnou máničku? Myslím, že se mi trefil do řiti. Double kill. Co to děláš? Ty co? Tady? Tady. Hamburger z hovna! Co ten týpek mi mám myslnout, ty vole? Ale Hyundai tyjo. Double kill. Double kill. Já jsem ale vážně tvrdý. Double kill. Hat-trick. Double kill. Double kill. Hat-trick.
First Blood. Někoho vypla ta houska? Devadesátka tam. Ty vole, pičo. Kuba, ahoj.
určitě svítí. Tady kdyby teď svítil ten kokot. Myslím, že se mi trefil do říky. Je, škoda, že nepad větší rol. Pak prostě jen couvá. Když jsi takový retard, ty vole. Jdi do kundy. Apečko, GG. Double kill. No, kde je grill? To se někam zagrilal ten hnil. Tak co, 15-0? Bitva na 5 minut a je to 15-0, prostě.